Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešní pořad je, jak jistě všichni víte, společný se studiem Berlín, ale kvůli technice a hlavně telefonování to vysíláme ze studia Beta. To znamená, že případné připomínky, dotazy, SMSky, telefonáty v druhé polovině pořadu na známý telefon do studia Beta 731 720 756. Ale teďka už vítám ze studia Beta Zdenka Chytru. Zdenku, ahoj, jsem rád, že jsme po čase zase spolu ve vysílání, i když tentokrát to není osobně. Ano. Vladimíre, ahoj, pěkný večer. Děkuji ti, že jsi udělal pro dnešní vysílání čas, protože téma je samozřejmě velice aktuální a dost i vážné. A zdravím i naše posluchače. Tak téma je vážné, to máš pravdu, protože máme za sebou volby do Evropského parlamentu a ač si to většina českých voličů neuvědomuje, tak právě v Evropském parlamentu se bude rozhodovat o osudu evropských zemí a především, protože jsme Češi, Moravané a Slezané, tak se tam bude rozhodovat i o České republice. A hned na začátek můžu říct jednu věc, co se krásně dala čekat, ale pro nás, jako pro Čechy, to není dobrá zpráva. A to je ta, že dnes nebo včera se podařilo té sněmovně, té pětikolce, prosadit korespondenční hlasování. Takže už jsou Zdenku takové tam byly politologické úvahy o tom, že by jim to mohlo té pětikolce přinést až 1 000 000 hlasů. Což by znamenalo, že by si potvrdili v podstatě svoji nadvládu, protože to není vláda, to už je nadvládu. Ano, přesně po tak. Po neomezenou dobu. No, přesně tak. O to tak jim šlo. Ono, ano. Když se pamatuješ, tak hned po volbách, no ne, ono to nebylo po volbách, to když začala padat ta podpora týhle vládě, tak se ptali předsedkyně sněmovny, protože ta vystupuje spíš jako premiér, jak tedy chtějí odvrátit tu sestupnou tendenci preferencí této vlády a jak konkrétně u její TOP 09, když ta je dlouhodobě, kdyby šla sama pod úrovní volitelnosti a ona tam řekla naprosto otevřeně. No proto si prosadíme korespondenční hlasování. Takže se v podstatě přiznala. Ono je to tak, Vladimír, že v podstatě teďkon už v těch volbách budou spolu rozhodovat zahraniční země, protože pokud bude moci volit někdo, kdo nemá vůbec žádný vztah k České republice, tak potom je to samozřejmě tak, jak říkám. Je to strašný. Ale teďka včera tady říkal Jan Schneider velmi zajímavou myšlenku. Jestliže všichni až do nějakého 5. kolena na základě čestného prohlášení, to znamená naprosto bez jakéhokoliv ověření, může se přihlásit k českému občanství a volit ze zahraničí, tak víš, kolik tady je dětí a pra potomků českých legií na transsibiřské magistrále z období první světové války? Já jsem tu historii studoval tamtu, takže vím o tom, že tam byl naprostý nedostatek mužů. Všichni byli za prvé v první válce, za druhý byli v občanské válce, za třetí byli vybiti částečně, takže tam ti naši vojáci obšťastňovali celé vesnice. A mě by zajímalo, jak to, co říkal pan Schneider, protože to není moje myšlenka, ale jeho, kdyby se tito lidé přihlásili z dnešní Ruské federace a dali čestné prohlášení a chtěli taky hlasovat, protože ty by nehlasovali pro pětikolku, co by se asi stalo? Aha, no tak to by potom mohlo zamíchat docela dobře kartama. Oni by to nedovolili. Ano. Zdenku, oni by to nedovolili, tam ten není přeci demokratická země, tam by to nedovolili.
Rozumíš, že to je přesně ve stylu Evropské unie. No, nic, půjdeme. To já jenom, že jsem se to dneska dozvěděl, že se jim to už podařilo, tam byly velké obstrukce, ale podařilo se jim to prohlasovat. Tak ono se to dalo čekat, mají 109 v podstatě dneska, protože tam ten 109. poslanec je přeběhlík sáno. Jeden. Tak a teďka zdeme k tomu výsledku v té evropské volbě. Ano. Zdenku, já jsem předpokládal, než začneš svoji analýzu, tak jsem předpokládal a v duchu tajně doufal, kdybych byl věřící, tak bych se i modlil, a že by mohli v rámci celé pronárodní vlny v celé západní Evropě, že by mohli ty strany pronárodní, proti globalistické, že by mohli, nejenom, že by mohli mít blokační menšinu, to se dalo očekávat, ale že by mohli se stát nejsilnější při dobrém konstelaci, nejsilnější frakcí v Evropském parlamentu, a to potom už by bylo o něčem jiným. Bohužel zase se to nepodařilo a ti evropští komisaři v čele s Ursulou von der Leyen tak jsou v klidu a ta už plánuje, že bude znova zvolena na dalších 5 let jako předsedkyně Evropské komise. No tak to bylo pro mě velký zklamání, tyhle ty volby. Je to tak, ty volby, které proběhly, tak zatím, protože ještě nedošlo k finálnímu sestavení těch frakcí a hlavně ani ještě nedošlo ke vzniku například frakcí nových nebo zániku některých starých frakcí. Ale do dnešního dne to vypadá tak, že ty rádoby konzervativní a konzervativní strany tak mají trošku nadpoloviční převahu nad těmi, řekněme, liberálními, ano. zelenými a podobně. Ale je to jenom o kousíček. Nejsilnější frakcí v Evropském parlamentu jsou lidovci, frakce EPP. Tata má 189 poslanců zatím. Druhá frakce je druhá frakce z těch takzvaně konzervativních je ECR, což jsou konzervativci, k těm my se dneska, Vladimíre, dostaneme. Ano, dostaneme. Pak je tam ID, pak je tam frakce NI, to je taková malá frakce, a pak je tam 50 poslanců prostě z jiných takových nějakých malých, úplně, jestli jsou nezařazený, nebo to nevím, ale tahle ta část, kterou se jmenoval, tak tvoří právě tu mírnou nebo mírně nadpoloviční většinu. A u frakce ID, která má zatím 58 poslanců, tak je nejisto, kolik ve finále těch poslanců bude mít. Protože samozřejmě do této frakce by se velmi rádi vrátila AfD, Německá alternativa pro Německo, a posílili tedy zpět řady téhle frakce. Jak jsem říkal už posledně, tak tam probíhají velká jednání mezi Marine Le Pen a mezi vedením AfD a dalšími. Nyní mediálně to zamrzlo, protože se o tom naštěstí, tady říkám naštěstí, mediálně nediskutuje. Uvidíme, jak vypadají, nebo jak dopadnou ty rozhovory. Já, co mám interní informace, tak by to snad mělo být na dobré cestě. A já řeknu proč. Za prvé, ten poslanec, který byl europoslanec, který byl na jedničce, Maximilian Krach, tak, jak všichni víme, byl nejen tedy jako první z té ID frakce vyhozen, ale on
byl zbaven i po těch skandálech jeho funkce vlastně vedoucího té politické strany AfD v tom Evropském parlamentu. To znamená, že on nemůže už za AfD v té frakci vůbec vyjednávat. A teď budou probíhat právě někdy, tuším v polovině června nebo července, nebo na začátku července, tak budou probíhat nové volby uvnitř AfD, kde se bude vlastně volit nejen nové představenstvo, ale nebo vedení, ale tam se bude i rozhodovat o tom, jaký členy AfD ponechat v té straně a jaký členy z té AfD vyloučit. Protože samozřejmě Maximilian Krach není jediný, který AfD škodí. Ono těch lidí je tam více, akorát nejsou vidět, protože třeba nemají žádné politické funkce. Bohužel AfD, jak jsem říkal, tak je rozdělená na různá křídla nebo na dvě křídla. A dobrou zprávou je, že to křídlo právě pod Maximiliánem Kráchem a dalšími, tak po tom debaklu, vlastně, který vznikl před těmi volbami do Evropského parlamentu, tak oslabilo, že v podstatě tihleti lidé už by snad neměli mít v té AfD žádné rozhodující slovo a jak jsem říkal, mnoho z nich by mělo z té AfD vyletět úplně. Což by bylo samozřejmě ku prospěchu, protože AfD bohužel ztratila obrovský počet hlasů v těch volbách, který jim sebrala CDU-CSU. Kolik má teďka poslanců AfD? Ty spadly z 35 asi na 16? Tam mají 16, ano. Mají 16. Mm-hmm. A Vladimíre, jenom ještě promiň, ještě jedna dobrá zpráva. Když se bavíš právě o těch počtech poslanců, tak drtivou většinu těch poslanců, kteří vlastně byli zvoleni, tak tvoří poslanci, kteří patří k tomu zdravému křídlu. To znamená, že i voliči v Německu v těch volbách křížkovali ty svoje, řekněme, favority v těch volbách a opravdu vykřížkovali většinu nad tou patnáctkou, protože ti lidé nebo ti kandidáti, kteří byli nad patnáctkou, tak patřili do toho zdravého křídla, tak vykroužkovali, a tam se to křížkovalo, tak křížkovali právě. Takže to je dobrá zpráva. Takže že je tam vyslali do toho Evropského parlamentu právě těma preferenčníma hlasama. Ano, ano, je to přesně tak. Je to přesně tak. Zinku jenom taková, jak jsi říkal o tom, že tam mírně převažuje to konzervativní směřování, tak ono to je pofiderní, takhle já už to takhle ani nedělím, protože vem si jenom mezi konzervativní poslance lidové strany jsou třeba naši lidovci a ty s konzervatismem nemají už vůbec nic společného, jo, u lidové strany. U toho ECR, teda u těch konzervativců, u té konzervativní frakce, tak tam jsou zase poslanci, jako je pan Vondra, jo, a ODS. No, o ODS tady u nás v České republice jako o konzervativní straně nelze hovořit. To jsou všechno nepokrytí, čistí libertariáni a progresivisti. Jo, a takových poslanců je tam hodně, jo, i v této lidovecké frakci a ve frakci ECR. Tady, co se týče ID, tak ano, probíhají ty jednání, takže když jsem to teďka si spočítal, jestli jich mají 16 AfD a vrátili by se 58-68, tak by měli blokační menšinu
Ale, jak ano. říkal tady Ivan David v pondělí, protože on je jako jediný představitel SPD, tak je samozřejmě v tom vedení, širším vedení té frakce, je jednáno s dalšími 11 státy, 11 delegacemi poslanců z Evropské unie. Takže ten konečný počet zatím není jistý, ale Ivan David předpokládal to, co předpokládá třeba předsedkyně Marine Le Pen této frakce, že tu blokační menšinu získají. Otázka je, jak to všechno ale vlastně bude. Ono to je všechno na vážkách. Za prvé, byli vyhozeni poslanci ANO z té strany, oni byli v ECR, ne? Ne, oni byli v ALDE. ALDE, tak odtamtud byli vyhozeni. Stejně tak byl vyhozen Smer, stejně tak je bezprizorný poslanci maďarského Fidesz a zatím jsou bezprizorní 34 poslanci strany Giorgi Meloni. Tam probíhají pořád ta jednání a neobáváš se, že v podstatě by mohla vzniknout, už jsme se o tom bavili, nová konzervativní frakce mimo ID, kde by se mohli uplatnit i tito poslanci, včetně třeba i polských poslanců za PiS? Mohla, protože jak jsi hovořil o té frakci ID, že tam se hlásí k ním, nebo tam se vyjednává ještě o přístupu těch dalších, myslím, že jsi říkal 11. Ano, Ivan David říkal 11. No. Tak to je právě zřejmě těch 50 poslanců, který jsou tady v tom grafu přímo od tedy zveřejněných Evropskou komisí, tak je tam těch 50 poslanců, kteří jsou označeni pod others, jako pod jiní. Takže tam se to z toho bude. A jsou, tam už je u nich jasný, že oni, těch 50 poslanců, půjde s těma stranama do nějaký tý, řekněme, konzervativní frakce. Jo? Oni nepůjdou jako těm libertádům. Ano. A samozřejmě, jak jsi říkal, tak může vzniknout klidně i nová frakce, protože 50 poslanců je docela dost velký číslo. Nicméně, co já jsem se dočetl alespoň v německém mainstreamu, tak Meloni se měla už vyjádřit v tom smyslu, že by byla v té frakci ECR, to znamená těch konzervativců, kde je právě ten Vondra a tihlecti. Takže bez ní by asi vznik nějaký nový frakce neměl zas až takovej smysl, to si myslím já. Ale já spíš předpokládám, že Meloniova, nebo Meloni, že přejde právě do té frakce ECR. Tak já teďka mám obavy, veliké obavy, aby do té frakce nepřešla i Marine Le Pen. Jo, já doufám a věřím tomu, že ne. Jo, ale pokud Meloni vůbec neuvažuje o tom, že by vstoupila do ID, tak a těch 11 stran, o kterých hovořil Ivan David, tak to stojí 11 národních delegací, tak ty by splňovali, úplně lehce by splňovali tu legislativní normu 7 národů, že jo, 7 států nutných pro založení frakce, takže by mohli udělat tu novou frakci, ale znova říkám, bude záležet na tom, jak ta jednání všechno budou probíhat. Tam pro ID, aby měla blokační menšinu, protože ať si myslíme o té konzervativní frakci ECR, co chceme, tak ID potřebuje minimálně 72 poslanců.
To znamená, že věřím, že z těch 11 rozjednaných stran, tam těch, to je 58, 68, 14 poslanců se nakonec dostane. Ono by potom Marine Le Pen stejně nezbylo nic jiného, pokud by tu blokační menšinu chtěla nebo v rámci té frakce ID, tak přijmout zpátky ty poslance AFD. AFD, přesně tak. Ano, přesně tak. Jenže tady je otázkou, Vladimíre, právě osobnost té Marine Le Pen, protože ona je horkou kandidátkou, jak víme, na post prezidenta nebo prezidentky v jejím případě ve Francii. Ona má obrovský náskok před Macronem a ona nechce, a to byl i důvod, proč AFD z té frakce ID vyletělo, ona si nechce právě pošpinit tu pověst a zkazit si tu její předvolební kampaň a ten náskok. Jo, takže tam to bude, řekněme, tam je to ještě hodně otevřený. Mimochodem, pokud se bavíme o Francii a o Itálii, tak tam by mohla spojit tyhle ty dvě země v rámci teda té Evropské unie nebo té frakce společný, tak skutečnost, že předevčírem, tuším to bylo, nebo bylo to tento týden, tak, že Evropská komise šlápla těmto dvěma zemím na krk a pohrozila jim sankcemi až tedy ve výši do 5% HDP za to, že mají velmi vysoký schodek státního rozpočtu, než dovolují ta unijní pravidla. Takže tohleto by je například politicky mohlo nějakým způsobem zblížit. Nevím, co si o to myslíš ty. Já si zaprvé myslím, že postoj Evropské komise je naprosto scestný. Oni mají ten vysoký schodek, ty dva státy, protože ono se k tomu schodku začíná blížit i Německo mezi náma, jo? Ale oni mají ten vysoký schodek právě proto, že mají příliš mnoho nutných Evropskou unii doporučených mandatorních výdajů. To znamená, že oni musí vyplácet velmi vysoké částky dávkách ne těm imigrantům, ano. Aniž by ti migranti dělali a odváděli něco do státní kasy. A mně to, ten postoj mně připadá jako Anglii 19. století, kdy tam vzniklo vězení pro dlužníky, kdy třeba řemesník, který nebyl schopen splácet své dluhy, tak byl zavřen do vězení pro dlužníky do té doby, než je splatil. Ale tím, že mu sebrali tu možnost vydělávat peníze, tak tam ti dlužníci strávili do konce života. Jo? A tady oni jim dávají pokutu ve výši 5% HDP, no tak si na to budou muset půjčit, kdyby to chtěli zaplatit, kdyby chtěli být loajální. A ta sekera by se ještě zvýšila. Je to nelogické od té Evropské unie. Jakým způsobem? Já ti řeknu, jakým způsobem. Já jsem to četl. Osekat mandatorní výdaje rodilým domorodcům. Vidíme to u nás, že už to přesně dělá tato naše vláda. Teď jsem se dočetl, že zkrouhli spoření důchodcům, jo, na důchody, protože jim od určitého data už nebudou vyplácet státní příspěvek a zároveň jim zamezí, aby si vybrali tu částku najednou, protože kdyby to udělali před koncem sjednané doby naši čeští důchodci, tak by jim stát jako sankci zabavil veškerý ušetřený peníze. I jejich vlastní. To znamená, že oni ty lidi nutí k tomu, aby tam ty peníze v tom důchodovém fondu nechávali, nebudou už dostávat ty pravidelné měsíční platby, které si vyjednali na přilepšení důchodu, jak tady byl takovej velký humbuk, ale budou muset čekat,
až jim ta smlouva vyprší, a po tu dobu samozřejmě stát s těma miliardama bude nakládat, jak uzná za vhodné, a teprve potom budou moci ty důchodové fondy zrušit. Jo? Takže to je jeden z těch nástrojů, jak ožebračit lidi, připravit je o peníze. Totéž se snaží dělat u, těch, u, toho, u té Francie a u té Itálie. Ale, Zdenku, není to, co si budeme povídat, Evropskou komisi ovládá předsedkyně, vždycky to tak bylo. Německo. Ano, ano. Ježišmarja, kdo mi to zase volá tady? Valenčík mi volá, já se omlouvám, on si neuvědomuje, že vysílám. Tak už asi volá, že bude něco paraný Skype. No. A tak to je zase dobrá zpráva. No já nevím, já jsem to, to vyťát. Takže tady se jedná taky podle mého názoru o to, že tady začíná probíhat veliká a vysoká hra o ovládání Evropy. Ano. Na jedné straně máme Německo a jeho nohsledy, jako je Česká republika. A na druhé straně samozřejmě podporované progresivci Spojených států, Německo a jejich nohsledy. A na druhé straně Francie a Itálie, které se tomu chtějí bránit. Mm. Jo, takže já si myslím, že se hraje o tohleto. Určitě ano, určitě máš pravdu, protože mezi Francií a Německem to politicky vře. Dlouhodobě, to v Německu není vůbec žádným tajemstvím, takže tady ti dávám zcela naprosto za pravdu. Je to tak. Mimochodem, když už mluvíš o Ursule von der Leyen, tak Ursula von der Leyen má podle posledních předpokladů velkou šanci na úspěch právě ve znovu zvolení být tou předsedkyní Evropské komise. Ano, ano. A to je věc, která je samozřejmě velice zásadní, protože pokud bude Ursula von der Leyen zvolena, tak ten směr nebo to směřování se nikterak moc nezmění. A nejenom to, ono se ještě přitáhnou šrouby z jinku. Protože jestliže z logiky věci to vyplývá, jestliže tady máš nějakého potentáta, naprosto jedno, kterého a odkud, který tady má něco za úkol a drží tady určitou část lidí pod krkem a teďka jsou volby, tak on se bojí o to svý koryto a o tu svou moc. Jakmile ale uspěje, a to vidíme na té naší pětikolce v roce 2021, tak se utrhnou z řetězu. Ano, je to takže vážení, tím, že jsme volili tak, jak jsme volili i tady v České republice, tak jsme pravděpodobně přiblížili Evropu k vojenskému válečnému konfliktu. Protože Ursula von der Leyen je propagátorkou, stejně jako Macron, propagátorkou tvrdého postoje vůči Rusku. A teď, Zdenku, co říkáš na to, že Georgia Meloni se už vyjádřila, že ona podpoří, tedy jejich 34 poslanců, podpoří volbu Ursuly von der Leyen jako své osobní kamarádce. Kde pak máme trestní stíhání za podvody, za korupci Pfizeru a jejího manžela? Na to se zapomnělo? To se hodilo pod stůl? V podstatě ty jsi na tu otázku odpověděl už v samotné té otázce, protože oni jsou kamarádky, jsou si velice blízké a ty sám několikrát si zopakoval i ve vysílání, že Georgia Meloni je Aspen Institut. Takže tam mě to vůbec nepřekvapuje. Mimochodem, Georgia Meloni se teď nedávno po těch volbách vyjádřila docela dost brutálně až, to můžu tak nazvat, v médiích vlastně vůči Rusku, kdy ona prohlásila, že pokud Rusko
se nestáhne z těch ukrajinských území za podmínek, který si stanoví Ukrajina, tak Evropská unie bude vymáhat toto stažení vojenskou silou. Jo, a to už jsou velice nebezpečné slova. Tudíž na tu Georgiu Meloni opravdu dávat velký pozor, protože ona jak ostře vystupovala v Itálii, čímž se samozřejmě dostala k moci v rámci covidu, tak ostře, ale ona i vystupuje právě v té otázce Ruska a Ukrajiny. A to může být velice kontraproduktivní. A ještě jednu věc, když už mluvíš o té Ukrajině. Víš, co udělali Němci teďkon, když vlastně celou dobu německý kancléř Olaf Scholz blokoval ten dovoz Taurusu, těch raket dalekého dostřelu na Ukrajinu, tak oni teďkon vymysleli, že ty Taurusy budou v podstatě v rámci takzvané okruhové výměny, který se samozřejmě účastní i Česká republika, tak je dají jinému členskému státu Evropské unie. No a ten potom už bude samozřejmě svolnější k tomu tam ty Taurusy poslat. Já se modlím a já jenom doufám, že Fialovu vládu nenapadne vyměnit s Německem ty Taurusy za něco jiného jenom proto, aby je mohli na tu Ukrajinu poslat. Protože potom... Povídej. No, protože potom by se stalo to, před čím varuje i sám Olaf Scholz, a došlo by k naprosto fatální eskalaci celého toho konfliktu. Ale ono to je ještě horší. Olaf Scholz se vyjádřil, aspoň jsem to tak někde vyčetl, no někde na našem mainstreamu, prosím, že ty Taurusy, oni tam nebyli zmenovaný, ty Taurusy, ale jednalo se o ty střely s dalekým doletem, takže oni udělili Ukrajině povolení s nimi bombardovat příhraniční oblasti Ruska. Co je to? Otázka, co je to příhraniční oblast Ruska? Jestliže si vezmeme rozlohu Ruské federace až po Dálný východ k Číně, ke konci Usilského kraje, tak za příhraniční oblast lze v podstatě demagogicky označit i například Moskvu. Ano. A oni ty Taurusy tam doletějí. A co se týče toho, že se obáváš a modlíš, tak já jsem na druhou stranu přesvědčen, že ty Taurusy sam budou do tu Ukrajinu dodávány právě českou stranou. Protože jo, Američani povolili totéž. Jo, nedávno jsem četl, že musí se přitvrdit, Biden prohlásil, že se musí vůči Rusku přitvrdit, protože sankce, jak je vidět, nepomáhají. Takže i Spojené státy, které blokovali to střílení na ruské území, tak to povolili. To znamená další eskalace toho násilí. Jo? Už jsme tady hovořili, ale já to musím zopakovat. Jedná se o dodávku poměrně velkého množství F-16. Ruská strana jasně řekla, že F-16 jsou letadla schopná nosit jaderné zbraně, žádný přístroj nedokáže odhadnout, jestli veze v podkřídli tradiční munici anebo jadernou munici, takže začnou sestřelovat ty letadla hned na příletu, ale budou bombardovat i letiště, odkud budou vylítávat. Takže ta eskalace toho násilí. A k tomu, když si vemeš tu skládanku, tak jsem se taky tady jásali, že Ukrajina už chystá znovu nějakou ofenzivu letní. Takže
Ono to, ta skládanka se nám skládá dohromady a vůbec nic dobrého pro nás, pro Evropu, to nevypadá. Mm. Velice zajímavý je uvažování právě Američanů, kteří před 14 dněmi, nebo možná trošku díl, ale zase tak dlouho to není, tak uvolnili právě to používání těch jejich střel dalekého doletu na to ruský území, ale na druhou stranu tenhle týden Joe Biden prohlásil, že nebudou na Ukrajinu posílat žádný americký instruktory letecký a na ovládání těch zbraní, protože nechtějí, a teď to cituji doslovně, protože nechtějí eskalaci vedoucí k třetí světové válce. Tak co je to potom za logiku, jo, když takhle postupují vlastně po týdnu? To ti to vysvětlím naprosto jednoduše, tak jako to Američani dělají vždycky. A nejenom Američani. Tam nepůjdou žádní oficiální američtí operátoři, vojáci z povolání, kteří by dokázali zmanipulovat a střílet s těmito, protože na to je dlouhý výcvik. Tady Ivan Kratochvíl, to je raketák, byl velitel raketový základny, tak tento ví, že na to je potřeba, na to ovládání pomalu vysoké školy, tam byli vždycky důstojníci, kteří to uměli nastavit a ty vojáci jenom mačkali. Uh-huh. A půjdou tam dobrovolníci. Jak to tam funguje? Ono to tady problesklo už jednou. Byli Rusové tam zajali nějaké vojáky v amerických uniformách a docela vysoké, ale tady se potom napsalo, že to byli vojáci, kteří požádali o zproštění služby ve vojenských v armádě Spojených států a šli tam jako dobrovolníci nevojáci. Uh-huh. Takže oni tady na jednu stranu řeknou, takhle to není z Bidenovy hlavy, ten to dostane napsaný, že jo? Že tam nebudou posílat ty instruktory, ale on neřekl, že tam nebudou chodit ani dobrovolníci. Takže takhle to bude. A máme to v historii, ale s obou stran. Vem si korejskou válku. Tam zpočátku té korejské války se oficiálně zúčastnili vojska NATO, nebo OSN, abych ne NATO, ale OSN. Samozřejmě, že tam bylo maximální počet těch Američanů. A na té straně Severní Koreje bojovala oficiálně Čína. Rusko se oficiálně tohoto konfliktu, tehdy Sovětský svaz, nezúčastnil. Ale představ si, že tam měl na 20 000 poradců. Všichni ti poradci, kteří nebyli součástí sovětské armády, tam lítali třeba například na těch tehdy migech, já nevím, 15 migách, jo. Takže oni to nebyli oficiálně vojáci, ruská armáda se tam, sovětská armáda se tam oficiálně nezúčastnila, ale bylo jich tam spousta. Takhle se to dělá, obchází se to. Takže nevěř tomu, že tam ti Američani nebudou. Budou muset, protože, jak říkal Ivan Kratochvíl, ty Ukrajinci by museli minimálně 3 roky študovat, jak se to ovládá. A na to není čas. Teďkon vymysleli Němci ještě jednu zajímavost, protože v německých těch garážích jim hníjou možná desítky nebo možná stovky, oni to oficiální čísla se do médií z těch úředních míst nedostávají, pardon, ale jich hodně, tak jim tam hníjou A1 Leopardy, ty úplně první, ty úplně nejzastaralejší. A teď nevím, která německá firma, který koncern to je, ale měl jsem to ve středu ve zprávách, to na tom nezáleží, že je budou znovu zprovozňovat a budou na ně montovat hlavice, se kterýma můžou střílet teda ty 35
milimetrový nějaký náboje, má to docela velký dolet, a že tím budou taktéž znovu zásobovat Ukrajinu. Tudíž tady se skutečně plánuje, a je to i ve výrobě, že ten konflikt se bude dál a dál prohlubovat, a jak jsem říkal, pokud von der Leyen zůstane na špici Evropské komise, tak můžeme předpokládat, že to půjde tímhle tím směrem. Já bych se zpátky vrátil k tomu, jestli k tomu teda nemáš ještě něco dodat. Ne, vrát se k těm evropským volbám, tohle byla jenom odbočka. Tohle byla jenom odbočka, protože ty evropské volby mě překvapily právě v tom srovnání, jak dopadly v Německu a jak dopadly u nás v České republice. A v Německu i přes tu dehonestační kampaň AfD a i přes chyby, který vedení AfD tedy přiznalo, tak ztratili několik procent, ale přesto se dostali do toho Evropského parlamentu a ty volby vlastně vyhráli na druhém místě, kde předběhli i SPD německou, což je sociální demokracie, tak u nás ty volby dopadly podle mýho soudu naprosto katastrofálně. Než si to rozeberem, tak já jenom trošičku vysvětlím tu situaci v tom Německu. V Německu totiž jak CDU-CSU, tak zejména AfD volili mladí lidé ve věku do 30 let. Důvodem je ten ekonomický, hospodářský propad, nedostatek bydlení díky migraci a vlastně nulová vize do budoucna pro mladý lidi, kterou jim ty liberálové prostě nemají už schopnost nějakým způsobem dát. Co se týče ale AfD, a to je naprosto zásadní, tak AfD volili zejména a převážně pracující lidi. To znamená lidi, kteří by dříve, třeba před 15-20 lety, ideově a ideologicky volili právě sociální demokrati. Čímž se AfD stala stranou pracujících. A to je pro mě, to je vlastně takový nový zjištění. A je to překvapivý, kdežto u nás teda v České republice ty volby prostě podle mýho soudu dopadly opravdu, opravdu katastrofálně. Tak si to zrekapitulujme. Ano. Co se týče toho takového zaběhlého škatulkování, to znamená proti pětikoaliční partaje a pětikoalice, tak to vyhrála ta protikoaliční partaje, protože sedm poslanců z těch 21, sedm poslanců má ANO. Protikoaliční se jevili i motoristé a přísaha. Mají dva. To máme 9. Protikoaliční se jevili i to stačilo, mají 2. To je 11. Jediná skutečně protikoaliční a vlastenecká strana SPD má 1, to je 12. Takže z 21 poslanců máme to ten poměr 12:9. Ale podívejme se na to, jak hlasovali za celých posledních 10 let, co tam jsou, poslanci, europoslanci ANO. Vždycky hlasovali spolu s Evropskou unií proti České republice. Jo? Uh-huh. Kdo zaručí, že to tak nebude i nadále? To je jedna věc. Druhá věc. Vem si jenom paní Konečná, kterou já pokládám za neskutečnou lhářku, tak ona vyhrála volby v podstatě, protože měla nejlepší kampaň, tak nikdo s nima nepočítal. Ona to udělala velice rozumně. Kdyby tam kandidovala za jako KSČM, tak by tam nebyla.
ale protože by to, nebo má dobré poradce, tak udělala to, stačilo. A podívejme se, koho tam ti lidé dostali. Pak se dostaneme k tomu, proč. Kromě Kateřiny Konečné se tam dostal bývalý pirát, jo, který po neschody odešel od pirátů a dostal se tam. Kateřina Konečná nikdy, když šlo o zásadní věci, nehlasovala pro Českou republiku. Když nešlo o zásadní věci, tak ano, jo, ale například, když se hlasovalo o migračním paktu, tak se odhlásila. Uh-huh. Jo, takže to taky není až taková opozice, ale nicméně je to přece jenom opozice. Aspoň trochu. U toho, já nevím, jak se jmenoval Dostál, nebo jak se jmenoval ten ano, to, právník, tak u toho vůbec, já ho neznám, u toho vůbec nevím co, protože jestliže přeběhne z jedné strany úplně do opačné, tak nevím. Na druhou, na další stranu, vezmeme si ještě ty Turek. Slibuju, že nezradím. Jo. 3 dny po volbách jsem viděl video, jak si vrkal do Vovaru s tou vovarovou hlavou Vondrou. Jak tam prohlásil, že mají v mnoha názorech mají společnou cestu. V mnoha otázkách mají stejný názor. A chce jít do té frakce, jako je ODS, teda ECR. Ano. A najednou, když tohle to takhle vidíme, tak ono to už je úplně jinak. Úplně jinak. Když vemu jako jedinou, když budu věřit Konečným, jakože jim nevěřím, ale řekněme, je to předsedkyně KSČM, tak to je jedna opoziční europoslankyně, Ivan David je druhý, a sám řekni, Zdenku, koho by si k ním přiřadil, který by nikdy nehlasoval proti občanům České republiky. Ani jednoho. Já taky ne. Proto dopadly ty volby tragicky. Já na to mám teďkon trošku takovou, řekněme, detailnější analýzu, ale ne dlouhou. Povídej. Co se týče Kateřiny Konečné. S Kateřinou Konečnou mám osobní zkušenost, je to tak 5 let dozadu, kdy hlasovala pro gender. Já jsem se jí dotazoval osobně, jsem jí psal, proč pro něj hlasuje. Nikdy. U Kateřiny Konečné totiž platí jedno pravidlo. Položíte-li jí nepříjemnou otázku, nikdy se nedočkáte odpovědi. Ona prostě nekomunikuje. Jo, to je jedna věc. Druhá věc, ale která je u Kateřiny Konečné zásadní, tak je ta, že ona patří do frakce, která se jmenuje Levice, The Left, která je úplně vlastně dole, nebo tam vyčnívá mezi těma liberálama, řekněme. Tudíž Kateřina Konečná, ano, je pravda, že ona v určitých ekonomických otázkách a v tomhletom částečně hlasovala i v zájmu, jo, nebo hlasovala dobře, ale v těch zásadních otázkách nehlasovala, a to z toho důvodu, že jí to nedovolila ta frakce. Tak, ano. Ta frakce. A Kateřina Konečná může v Evropském parlamentu vykládat, co chce, může dělat videa tady pro naše občany, jaký chce, ale pokud ona je naproti té frakci, například ID, úplně na opačné straně, tak nelze z mýho pohledu prostě Kateřinu Konečnou v tom Evropském parlamentu považovat vůbec za jakoukoliv opozici. Nebo vlasteneckou pro národní stranu, ano. Ano, ano. Protože tam hraje hlavní roli to zařazení do té frakce. A to je právě to, co tady u nás v České republice
lidé vůbec nepochopili a nechápou. My máme bohužel jednu obrovskou nevýhodu. My jsme díky médiím, mainstreamovým a zejména veřejnoprávním, národ, který je naprosto politicky nevzdělaný. Úplně mimo. Protože nikdo, drtivá většina lidí, tady o té politice na té evropské úrovni vůbec nic neví. Vůbec nic. A to je vlastně můj názor na to, proč ty volby do Evropského parlamentu dopadly tak, jak dopadly. To další, o kom si mluvili, je Turek. Turek, podle mého názoru, když měl na těch banerech napsáno Českou Filip nebo Turek vás Filip v Bruselu nezradí, tak podle mého názoru on zradil ještě dříve, než do toho Bruselu vůbec dojel. Ano. Jo? Ano. Protože právě v souvislosti s tím koketováním s ODS a s tím přiřazením tedy do té frakce ECR, což je, ať si dělá, co chce. Já jsem ho nevolil z určitých důvodů, lidi se mě ptali, jestli ho mají nebo nemají volit, já jsem to nechal na nich, já jsem ho nevolil a nevolil jsem ho z toho důvodu, že já jsem u něj neměl jistotu, kam on se přiřadí a ke komu on se přikloní. A mě intuice samozřejmě nesklamala. A co se týče SPD, tak ještě máme chvilku, tak to bych nechal zase na tobě. Já bych jenom, SPD si necháme po přestávce. Já tady mám taky jeden důvod, proč nechodili lidi k volbám. Ty si to řek naprosto správně. Malá politická vzdělanost lidí. Já bych neřekl, že ta nevzdělanost, politická nevzdělanost vychází z nějaké výše inteligenčního kvocientu, vůbec ne. Ne. To s tím nemá nic společného. Jedná se o nezájem. Ti lidé nemají zájem se o tom informovat. Je to pštrosí politika. Psychologové jasně říkají, že člověk, když se něčeho bojí, tak ten problém vytěsní z mozku, pokud ještě nenastal. Ano. Jo, já už jsem o tom říkal, ty příměry nebudu je opakovat. Ale další věc, kterou bych rád řekl. Ty jsi tady řekl, že AFD hodně volili mladí pracující lidé. Ano. Že se bojí o budoucnost ekonomickou, ale ještě kvůli jedné věci. To já jsem si to přečetl někde v nějakých německých, na nějakém německém webu, kde tam nějaký kluk, bylo mu 23 let, tak tam napsal, já to řeknu česky tedy, volím AFD, protože nechci jít umírat do války. Naprostý rozdíl mezi naší mladou generací, která je tak zblblá tím vymýváním mozku, tak zblblá 34-letým devastováním osobností a vůbec schopností analyticky uvažovat, že volí ty, kteří je do toho umírání v té válce dovedou. A to je ten rozdíl mezi západní Evropou a naší republikou, protože ty západní mladí, stejně jako ukrajinští, tam je veliký problém u mladých Ukrajinců. Já jsem četl nedávno článek o tom, jak co všechno ti Ukrajinci dělají. Dokonce tam prodali rodiče domek, aby mohli uplatit verbíře, aby toho kluka pustili. Napsali, že je má modrou knížku, aby mohl utíct někam do ciziny, protože už bez tohohle toho ho nepustějí. Tak prodali domek, protože ta matka řekla, nechci mít mrtvého syna. A ti naši mladí, a když se podíváš na ty diskuze, tak ti naši mladí si myslí,
bláhově si myslí, jako si to mysleli lidé před druhou světovou válkou, a já to vím od mojej maminky, která byla taky mladá a taky tomu až tak nevěřila a pak to prožila. To je ten rozdíl, proč tady se volilo tak, jak se do té Evropy volilo. Uh-huh. A nikdo z těch mladých, a vůbec nejenom mladých, ale vůbec z lidí v České republice si Zdenku neuvědomuje jeden ohromný, ale i tragický fakt. My v současné době tady v Evropě prožíváme zánik evropské civilizace. Ten ano. Zánik evropské civilizace je dlouhodobý proces, jak říká Soňa Zikmundová. Vidíme to na říši římské, kde to trvalo 100 let. Tady to bude rychlejší, protože se všechno zrychluje. Ale podívejme se jenom na Velkou Británii, Francii, Německo. Ano. Jak dlouho to trvá? Začalo to v roce 2014 trochu, v roce 2015 byl první nápor. To je 9 let. A ovládají polovičku měst ve Velké Británii. Mm. Tam lidi prodávají za pakatel své nemovitosti, pokud je mají, a utíkají na venkov, kam ti migranti nechtějí, kde je teda ještě Anglie a klid. Totéž je v té Francii. Když se podívejí jenom i na Německo. Ano, v Hamburku, Berlín. Ano. A Hamburku jsou opakované mohutné demonstrace za vyhlášení chalífátu. A tady, kdyby si toto lidi uvědomovali, a teďka bez rozdílu věku, vzdělání a pohlaví, že my jsme součástí zániku evropské civilizace, tak by volili jinak. Volili by záchranu. Ale oni se chovají přesně tak, jako senátoři, slavní senátoři římského lidu, kteří se dohadovali o teplotě vody ve veřejných lázních a o veřejných záchodcích senátu, dlouhodobě kecali a kousek od Říma jim barbarský kmen vandalů devastoval vesnice, usedlosti, zabíjel chlapy a znásilňoval ženy a děti. Ano. A toto jsme my. My se tady hádáme o blbosti. My tady zavíráme lidi, kteří říkají pravdu, nebo je odsuzujeme, ale většina lidí si u nás neuvědomuje, že ten zánik evropské civilizace už probíhá. A my přesně proti tomu tak. Nic neděláme. Jako myslím národ, jako většina. Tohle jsem chtěl říct, ale jsem se protáhnul to moc dlouho, takže Zdenku, dáme si teď do dníky přestávku. Ano. A pak budeme pokračovat. Budu se těšit. Já taky. Je po přestávce a já jsem musel zavřít písničku, která je sice 90 let stará, ale přesto je pravdivá i dnes. A ještě jednou volám Zdenka Chytru. Slyšíme se, Zdendo? Ano, Vladimíre, pěkný dobrý večer, slyšíme se perfektně. Tak ještě jednou dobrý večer tobě i vám, našim posluchačům. Tak a my pokračujeme v povídání a já jenom připomenu, že můžete posílat SMSky s připomínkami dotazy na telefon 731 720 756. A Zdenku, ty jsi chtěl ještě o něčem hovořit před přestávkou a já teďka si nemůžu vzpomenout na co. Ano, já jsem chtěl hovořit o těch volebních výsledcích SPD, protože SPD, pokud se nemýlím, tak má přes 500 000 voličů a když jsem se díval na ty výsledky, tak v těch volbách do Evropského parlamentu pro SPD hlasovalo v uvozovkách pouze 170 tisíc lidí. A mě by zajímalo, kde byl ten zbytek. Tak první řadě v roce 21 hlasovalo 580 tisíc, v roce 17 to bylo přes 600 tisíc, měli poslanců 22. Mm-hmm. Takže teď to bylo velmi špatný a je to několik důvodů. Za prvé, aspoň já to tady říkal už několikrát,
a budu se o tom bavit i s Okamurou, až tady bude. Byla to špatně zvolená kampaň. To byla jedna věc. Největší finanční obnosy šly do billboardů a bigboardů a já nevím, co ještě. Jenomže já osobně se domnívám, možná je se pletu, že bigboardy a billboardy a já nevím, tyhle ty, že moc hlasu nepřinášejí. Druhá věc je špatně zvolený lídr. Pan Petr Mach je velice vzdělaný, kultivovaný, slušný člověk, ale tam potřeboval spíš člověk, který je razantní, trošičku přisprostlý a přesně takový, jako byla Kateřina Konečná. Protože kdyby nebyla taková, jaká byla, já jsem osobně hodnotil její kampaň jako nejúspěšnější. A další věc, je to, měla by být ta kampaň trošičku jinak postavená, ne na negativismu. A hlavní důvod, byly tam uchopeny špatná témata. Protože ten Filip Turek, ten takhle pomineme-li, že nové koště nový člověk, tak to každý volí novýho člověka, že jo, to je vždycky tak bývá, to taky v té historii České republiky. A vůbec Československa od 90. roku to máme zažitý, to už známe, ale hlavně on získával hlasy lidí, protože všichni jsme motoristi. A všichni se obáváme toho, že nám zakážou spalovací motory a ty elektromobily ty jsou podle mého názoru slepou uličkou. Nejedná se o to, že by se tady něco, nějaká ekologie a ochrana planety a CO2, to jsou nesmysle. Je to jeden a jediný důvod, a to je zamezit cestování evropským obyvatelům. Zamezit jim svobodný pohyb. Protože když si člověk sedne do auta, tak akor když má auto, které ještě není naplněné tou sledovací elektronikou, tak o něm nevědí a to jim vadí. Oni potřebují přibít ze lidi k domu. Tak to je a další věc je. Zatímco pan Šlachta se upozadil a byl hlavním mluvčím pan Turek, ten byl všude, tak z SPD byl všude Tomio, který nekandidoval. A já se domnívám, že to byla chyba. Měl zaprvé tam mít daleko většího lídra. Já jsem přesvědčený, Zdenko, možná se mýlím, je to můj osobní názor teď, že kdyby bylo na prvním místě Ivan David, měli by víc. Ano. A když už ho dali na druhé místo, tak na první, na jedničku měli dát paní Majerovou. Protože ta by dokázala totiž to, co dokázala Konečná. Ona je razantní, držkatá. Já jsem s ní měl pořad a byl jsem velice spokojen, jak hovořila. A oslovila by strašně moc lidí na rozdíl od pana Macha. A další poslední důvod je ten, a to je velké nebezpečí, že SPD je na politické scéně poměrně dlouho a okoukalo se. Vystupují tam, když se zeptám lidí na ulici, koho znají z SPD, tak samozřejmě znají Okamuru, znají Jirku Kobzu, někteří znají Kotena, pár jich zná Radima Fialu, hodně lidí zná Foldinu, který by ale nebyl dobrý europoslanec, ať se na mě pan Jarda, ať se na mě nezlobí. A to je všechno. To je všechno. Takže tam je potřeba razantní nástup nových neokoukaných tváří. To si myslím já. A hlavně změnit rétoriku. Jo, protože jestliže tady furt do nekonečna opakuješ, že se budeš snažit zabránit zvyšování energie tohodle toho, tak se to časem v podstatě přejí. Jo? No, to už jsme slyšeli, nic nového neřekne, to už jsme slyšeli. Jo. Kdyby býval začal mluvit o tom, o těch autech,
Jo, tak by to možná daleko víc lidí slyšelo. Takže takhle já jsem si vyhodnotil tu špatně zvolenou kampaň proti na ty evropské volby. Já to vidím, Vladimíre, úplně stejně jako ty, jenom ještě s jedním takovým malým dodatkem, a to tím, že tahle kampaň probíhala zejména na sociálních sítích. Zejména. Ano. A přes ty sociální sítě se ty viditelné osoby a osobnosti dostávaly potom i do mainstreamu, protože otevíraly kontroverze. A to je to, co SPD prostě bohužel vůbec neměla. Vůbec. A tam vidím ten úplně nejzásadnější problém z mojí strany. Ano, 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 máš pravdu. A ještě jeden. Tomu já mám rád, tomu je kamarád, nikdy mě nepodrazil, je to skvělý kluk, pracovitej, jeho zásluhou. Je SPD vůbec existuje, je ve sněmovně. Ale na těch sociálních sítích byl jenom on. Jo, neproniknul tam nikdo jiný. Jo, paní Majerová si tam něco dávala, nebo to, ale nebylo to tak zpropagované, nebylo to... Ten Turek byl všude. Já jsem šel na YouTube se podívat na něco a byl tam Turek najednou. Já jsem zpočátku ani nevěděl, kdo to je. Jo, já jsem šel na Facebook, byl tam Turek. Ano. To je, ano, máš pravdu, sociální sítě. Sociální sítě, třeba v Itálii sociální sítě dostali tu Meloni k takovému vítězství. Je to pravda, no. Tak třeba na příště ten, řekněme, finanční potenciál, který SPD má, tak namísto do billboardů dá třeba víc do těch kampaní v tom online prostoru. Ano, a uvidíme, ano. No. Jako já taky samozřejmě, tohle je ode mě věcná kritika, jak to vidím já. Jo? To není jako, že bych teď plival špínu na SPD, já taky nebo tak. Špínu. Naopak. Jo? Mně je to prostě líto, že ta SPD oproti právě jiným zemím, vis Wilders, Holandsko, i to AFD, když to teď nemůžeme tak brát, že jo, díky té situaci v ID frakci, ale po celou tu dobu a tak dále historicky, tak i to Německo tam prostě dopadlo dobře, tak mi to prostě přišlo líto. Tak jenom tak. A ještě, když jsem tady měl Ivana Davida, tak on říkal, že se tam dostal s odřenýma ušima. Já teďka, SPD má málo času na to, aby si reputaci napravilo v krajských volbách a senátních volbách. Krajské volby jsou vždycky takovým předobrazem sněmovních voleb. Ano. A nemluvím o senátních. Senátní volby jsou specifické, tam vždycky vyhrávají kandidáti, kteří jsou viditelní z toho místa, protože volejí lidi, člověka, který ho znají. Je naprostý nesmysl, aby kandidoval člověk tady z Prahy, i když je to vysokoškolský pedagog, aby kandidoval někde tamhle na Vysočině, kde ho nikdo nezná. Jo? A tady je právě to z hlediska SPD ten problém, že oni takovéto osobnosti v těch jednotlivých krajích nemají. Takže senátní volby, tam nečekám žádný velký úspěch. V senátních volbách se dostal, v posledních senátních volbách se dostal jeden jediný kandidát do druhého kola SPD a to ještě prohrál potom v tom druhém kole. Ale na ty krajské volby by se měli soustředit a měli by ty jejich marketéři by měli zapracovat trochu a měli by si zvednout reputaci, protože pokud se to nepodaří letos, a je to už začátkem září nějak ty volby dokonce, jo, to je za chvilku, tak pak bych měl velké obavy za rok v těch sněmovních volbách. To říkám naprosto otevřeně. Já jsem volil SPD,
budu volit SPD, podporuji jejich program, protože to je nejlepší program, který tady máme. A ještě jednu věc ještě. Právě díky tomu neslanému, nemastnému volebnímu, řekl bych, programu nebo té kampani, tak ti lidé z SPD, kteří byli u voleb a šli i k volbám, teďka mnozí z nich utekli právě k Turkovi a nebo ke Konečné. Jo, protože je oslovila. SPD nikoho neoslovila. Bohužel. Bohužel. No a pak tam hraje ještě jeden fakt, ten je neoddiskutovatelný. Proti SPD je od samého začátku vedená trvalá ohromná kampaň, takže není jediný týden, aby se na SPD nezvracelo a nenadávalo, vymýšlí si, lžou, jenomže tím lidem to je úplně jedno, takže tam ten elektorát voličstva SPD je velmi nestálý, na rozdíl třeba od voličů ty pětikolky, kteří volí ODS a budou ji volit, i kdyby byl tam premiérem nebo předsedou SPD, kdyby byl masový vrah, tak ho budou volit taky. Jo? Uh-huh, uh-huh. A tady ti voliči SPD jsou velmi, velmi nestálí a velmi malověrní a to, co nevadí nikomu u těch jiných stran, tak tady je to velký problém. Ano, ano. No. To je přesně ono. To znamená, že ti lidé si musí uvědomit, znova to opakuju, Zdenku, že strany, které chtějí setrvat v Evropské unii, tak nás povedou do velmi špatných konců. Ano, ano, ano. A já jen připomenu, Vladimíre, v téhle souvislosti, že to je, já nevím, něco přes půl roku, kdy se Evropský parlament usnesl na tom, že je pro vytvoření té Evropské federace. Oni už to mají. Ano, oni už to mají odsouhlasený. Jo, takže tak pozor. Kvůli tomu Evropská unie vznikla. Uh-huh. A teďka zase ještě, jak tady říkají ti liberálové a některý, jako třeba Turek říkal, že by byl nerozum odejít se SPD z Evropské unie, protože bychom tady chcípli hlady a já nevím, co ještě. Prosím vás, proč bychom měli chcípat? Nám tady nic nepatří. Pokud bychom odešli se z Evropské unie, tak bychom si dělali samostatnou energetickou politiku, samostatnou energii elektrickou bez burzy, plynofikaci, no, plynovou politiku a ty firmy by měly laciný tady energie, tak by neměly důvod odsud odcházet. Naopak by se sem natáhly ty další, které chodí tak, do Ameriky. Přesně tak. Jo, takže to je ty lidi si to neuvědomujou a strašej, že bychom tady chcípali hlady, že bychom byli jako v Somálsku. Ale nemuseli bychom se obávat, nejenom, že spadneme do nějaké Evropské federace, takže klíďo píďo nás tady budou buzerovat nějaký cizí policajti, to se může klidně stát potom, nebo že nám tady budou na úřadech v těch vysokých funkcích sedět lidi, kteří ani nebudou umět česky. To se nám taky už, a taky máme historickou paměť za protektorátu. To všechno nám hrozí. A hlavně, prosím vás, už se znova otevírá otázka takzvané cvičné mobilizace. Vzpomeňme Zdenku na Macrona, čím chtěl před evropskýma volbama získat ty voliči, takové ty militantní, že vyšle armádu na Ukrajinu a že těm Rusům ukáže. V Polsku to běží. Není vyloučeno, protože Ukrajincům docházejí lidi, tak není vyloučeno, že tím, že nevěříme lidem, kteří tomu chtějí zabránit, anebo nám je to lhostejné jako většinové
většinově v národě, tak se potom nebudeme moc divit, když najednou tady začnou chodit povolávací rozkazy. A proč myslíte, Zdenku, to jsem četl minulý týden, armáda potřebuje vojáky, nabízí tu vyčúranost, jo? Nabízí 30 000 korun za brigádu, třeba studentům, na měsíc, když se nechají jako za ten měsíc cvičit na vojáky. Aha. 30 000 jim nabízí. Ono to má ale druhou stránku. Jakmile ti kluci kvůli těm penězům, a nemusí to být jenom študáci, kdokoliv, na tohle to kývne, tak zároveň s těmi penězí do toho výcviku měsíčního podepíše, že bude zařazen do takzvaných aktivních záloh. No a ty aktivní zálohy by rukovaly do eventuální války s Ruskem jako první. Jo, takže faktem je, tam psali, jako, že o to nemají ti mladí, že o to nemají zájem, zaplať mámu. Ale i tohle, co se děje, všechno to připravují na ten střet. Ano, ano. Jo, tak hele, máme tady telefonát, tak já ho vemu. Určitě. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, ten máš vysočený, zdají všechny z rádia, z hodného rádia. Já se chci zeptat, co říkáte na to, že v době krize poletíček do vesmíru, do kosmíru za 2 miliardy korun. Ještě jednou, já jsem špatně rozuměl. Co říkáte na to, že bude Česká republika bude vysílat Čecha do kosmu, když se šetří všude, co dá, bude to stát 2 miliardy, říkáte teď. Ano, byl zařazen do toho výcviku, ano, četl jsem. Takže no. Já si myslím, že to jsou takový, že to pro náš průmysl toho moc pozitivně nedonese. Ne, nedonese. Pak zápětně jsem se dozvěděl nebo dočetl, že v Německu Rheinmetall dostal nejvyšší zakázku v historii na vojenský materiál a zbraně a munici. Takže si myslím si, že ta válka asi na Ukrajině nebude tak brzo končit, jak se naznačuje, že? No, jak všichni doufáme. Ano. No. Ano, máte pravdu. A pak mě docela zaráží, jak jste mluvíte o Evropské unii, jak prostě si někteří lidi obhajují třeba architekti nebo svoji práci, nebo státní úředníci svoji práci ohledně, že to bylo zbudované ta evropské peníze. Ale přitom vlastně ty stavby třeba ani nedávají pořádně smysl, nebo kvůli tomu, že aby bylo možné postavit, tak jsou tam potřeba postavit některé věci, které by nemusely být, kdyby to nebylo za evropské peníze. Vyjádříme se k tomu, ano, ano. Já jsem slyšel nějaký šum, tak nevím, jestli jste mě dobře slyšeli. Slyšeli jsme vás dobře, já jsem vás slyšel dobře. Vyjádříme se k tomu, ano. Jo, tak děkuju. Díky Tomáši, naslyšenou. Tak jenom k tomu kosmonautovi našemu. Víte, ono je to proto, že každý stát si buduje prestiž, každá vláda si buduje svoji prestiž. My jsme měli jednoho kosmonauta Vladimíra Remka a ten je uznávaný v celém světě. Byl to první neruský nebo nesovětský a neamerický kosmonaut ve vesmíru. Takže ti to si chtějí tímhletím udělat pomník za vlády pětikoalice. Jsme my součástí vesmírného programu. Nějaké 3 miliardy korun tato vláda na to kašle. Uvědomte si, že za dobu jejich vlády se zvedlo zadlužení České republiky téměř o bilion. Téměř o bilion. 30 let jsme tady dělali sekeru na 2 biliony korun a tato vláda, počítám do toho konec vlády Babiše díky covidu, to udělala za 4 roky bilion korun. Tak jestli bude bilion nebo 5 bilionů, dítě to jedno. Jo? Takže to je to k tomuhle tomu. Zdenku, ty jsi chtěl mluvit o tom Rheinmetallu. Jo. Mm-hmm.
To je právě ten Rheinmetall, který dostal tu zakázku na ty zrezivělý Leopardy A1, na který bude montovat mimo jiné právě i ty děla nebo ty ty střílny. No, kanóny. Kanóny, ano. Takže to je právě tato hlavní zakázka. Mimochodem, Rheinmetall a další německé zbrojovky naprosto překypují penězma, protože obrovská část těch peněz daňových poplatníků jde do toho zbrojního průmyslu. A to je i další důvod v souvislosti s tím, co si ty Vladimíre říkal, proč volili hlavně mladí lidé právě AFD, protože oni zaprvé nechtějí žádnou válku. Ano. To je na rozdíl teda tady od těch našich, co tu vyřvávají, tak nechtějí, zásadně ne, odmítají. A za druhé, oni Němci si uvědomují, kam ty peníze plynou, peníze, o které přicházejí. Takže to je právě jenom k tomu telefonátu. Tak, já mám teď další první SMS-ku. Dobrý večer, pánové, moc zdravím. Já byla v Německu volit, my měli jenom jeden hlas a mohli jsme volit jen partaj, ne poslance. Já byla také překvapená, že to bylo jinak. Pan Kapa říkal, že jste, pane Chytro, říkal, že v Berlíně mají lidé strach mluvit opozičně a že snad doma šeptají. Já bydlím u Stuttgartu a můžu říci, že si tady zatím můžu říct, co chci, i když se to někomu nelíbí. Mrzí mě, že vám nemůžu zavolat, protože to někdo ruší. Já vás neslyším, je to jak traktor. Pan Kapa si určitě vzpomene, že jsem volávala. Je to divné, už jsem asi na černé tabuli. Moc oktávo, Milena. Tak, jo. To je paní Milena, ano. Zdravím. Zdravíme, ano. A je to divný, že nemohla křížkovat, protože co jsem já četl, ty pravidla pro volby do Evropského parlamentu, tak tam jednoznačně ta možnost křížkování, u nás je kroužkování, ale v Německu jsou na těch formulářích kostičky, kde člověk může křížkovat. My jsme mohli dva kandidáty a podle oficiálního postupu Němci mohli křížkovat jednoho kandidáta. Aha. Tudíž já se strašně divím, že tam, kde volila paní Milena, že tam tato možnost nebyla. Je to víc než divný. A mimochodem, Vladimíre, to tě asi překvapí. Já jsem mohl volit jak v České republice europoslance, tak ale zároveň i v Německu. A nejenom ty, pokud máš německé občanství a zároveň české občanství, tak seš na tom jako spousta lidí, kteří mají občanství několikanásobné a tím pádem mohou volit kdekoliv, kde mají občanství. Já sem připamatuju, že Karel Schwarzenberg svého času říkal, že má občanství 5 států, to když kandidoval na prezidenta, tudíž, že může volit v 5 státech. To říkal v jedné té debatě. Jo, takže ano, je to taky nespravedlivý. Ano, protože u těch voleb do Evropského parlamentu ty totiž nepotřebuješ žádný občanství. Jediný, co ty musíš splnit, je být přihlášen na nějakém místě v tom státě. A to ti úplně stačí. To je podvod. To znamená, že tam mohli volit i ti, kteří... Ale musíš být zároveň občan Evropské unie, to znamená ze státu Evropské unie. Ano. To znamená, že spousta těch lidí, kteří dostávají urychleně občanství, tak mohou volit. Ano. A jak volí, no to je celkem na snadě. Jestliže mi někdo tady zajistí bohatý život bez práce, no tak proč bych jim to tam nehodil, že jo? Ano. Jo, jestli se pamatuješ, Zdenku, o toho Afgánce, který byl jak tam zavraždil toho policajta, jo, tím nožem. No.
Tak no. Já jsem se potom dočetl, že to byl Afgánec, který ho dávali za vzor. On tam byl, furt byl žadatelem o azyl, ale on se učil německy, chodil pečlivě do té přípravky, on chodil na nějaké rekvalifikační kurzy, byl ženatý, žil slušně, měl dvě děti, ale celých 6 let, které tam je, nikdy nepracoval. A přesto byl brán jako vzor integrovaného migranta. Jo. Proto v Německu to probíhá tak, že tam, pokud chtějí tyhleti nově příchozí dostat občanství, tak musí minimálně po dobu 3 let pracovat. A já znám několik lidí, právě například ze Sýrie, kteří jasně řekli, pracovat mě nebaví, já to dělat nechci, já jsem nikdy nepracoval, takže já si tady odpracuju ty 3 roky, už se těším, až projdu tím kurzem, to musí jít na úřad, tam vyplnit takový formulář o znalostech německá demokracie, jo? Oni jim to občanství dají a v tom momentě oni končejí s prací, jdou na to, na ten Bürgergeld, na pracák. Bylo. A je to, ale mají občanství. Ano, je to tak. Ano. Jo, je to všechno postavené na hlavu. Jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer všem, dnes v parlamentních listech. Srbský prezident Vučić se vyjádřil, že velká válka může začít už za 4 měsíce kvůli Ukrajině. Není to vyloučeno, řekla paní Hamplová. Dále Babiš a hnutí ANO odchází z liberální frakce Renew Europe, nechtějí ALDE, důvod je posilování Bruselu. Neřekl, kam míří. Ještě to, kam směřujeme, není jen z vůle bohatých chamtivých lidí, nýbrž i z vůle boží. Nové nebe, nová země, zdraví Ema. No, kdyby bylo podle boží vůle, tak já si myslím, že bychom, že i ten Bůh by přece měl podporovat, aby lidi žili ve své vlastní zemi spokojeně. Ano. A ne, aby byli ve své vlastní zemi cizinci. Já si tak vzpomněl teďka, když jsem o tom hovořil, pamatuješ na 89. rok, Zinku? Ano, ano, pamatuju. Jak vystoupil v ČKD ten komunistický poslanec Štěpán, Miroslav Štěpán, jak těm lidem říkal, budete jednou otroci ve vlastní zemi. A oni ho vypískali. A on měl pravdu. Ano, stejně tak, jako měl i pravdu Miloš Jakeš, když mluvil na Červeném hrádku, čemu se spousta lidí do dneška směje, protože on to mluvil komicky. Jenomže ten obsah, když on tam říkal, jak ten Západ si zavazuje a uvazuje ty státy slabší a menší, on měl naprostou pravdu. Přesně to se stalo. Jo? Jinak jenom... No, dobrý, pojďme dál. Ne, řekni to. No, mě to teďkon vypadlo z hlavy právě na... Na to, takže já ještě jednu věc bych tady chtěl říct ohledně toho té naší české povahy. Když nás obsazovali 15. března 39 Němci, tak na Václaváku bylo 100 000 lidí a většina z nich hajlovala. Já když jsem byl mladý, tak třeba 16-17, tak jsem se mýho tatínka ptal, říkám, tati, co ty Češi byli nacisti? On říká, uvědom si, chlapče, že tady v Praze žilo na 300 000 Němců. Praha měla asi 800 000 lidí a 300 000 tam bylo českých Němců. A ti to byli, kteří hajlovali. A my tady na tohle všechno zapomínáme. My zapomínáme, teď nedávno tady bylo výročí Lidic, zapomínáme na to, co se tady dělo za zvěrstva. Já sleduju na YouTube
je, Zdenku, já to dost často sleduju, protože mám rád historii, a jsou tam dokumentární snímky, jmenuje se to Hero Hero, a tam ukazují, co se dělo za války, ukazují tam procesy s těmi válečnými zločinci, ale nejen s nimi, ale i s těmi dozorci z těch koncentračních táborů. A můžu ti říct, že ty záběry, které tam někdy vidí, takže si říkám, ti, kteří zemřeli hned, tak byli šťastnější. A tohleto nás čeká. To rčení, že živí závidějí mrtvým, vzniklo za druhé světové války v 45. v Hirošimě a Nagasaki. A říkali to ti přeživší. A my teď děláme všechno proto, abychom se co nejvíce přiblížili takovéto apokalypse. Ano. A to i těmi volbami. Ano. Je to přesně tak, jak ty říkáš. Jinak já jsem si už vzpomněl, co jsem chtěl říct k těm eurovolbám a ke straně ANO. Já nejsem ani tak moc překvapený, ale tady se opět projevila ta, řekněme, neznalost mezi lidma, protože to byl právě Babiš a jeho ANO, kdo měli v té nejhorší, nejliberálnější, nejpříšernější frakci ALDE, ano, ve které ANO bylo, Ditu Charanzovou, což byla úplná politická katastrofa, naprostá. Lidi tenkrát volili proto, protože Dituška vypadala hezky ve dlouhý blondiatý vlasy, velký poprsí, taky to tam házeli, ty hlasy. To je neštěstí, viď? To je neštěstí, ale co je ještě horší, tak díky ANO se dostala do Evropské komise madam Věra Jourová, cenzorka, největší evropská cenzorka, kterou kdy Evropa měla. Jo? A ty lidi jim dali teď nejvíc hlasů. Já doufám, že Babiš dostaví svýho slibu, že si na tohleto dá pozor. Já mu teda nevěřím, jak se teď vyjádřil před pár dny, že to byla, že ta ALDE, ten vstup ANO do ALDE, že to bylo nešťastnou náhodou nebo shodou okolností, no, nebo tak nějak. Že je tam zavlekl Telička. Jo, Telička, že je tam zavlekl, ano. A tak jako líder strany, velmi silný, si má na tyhle ty věci dávat pozor. A co mě u Babiše úplně nejvíc, ale naprosto nejvíc fascinuje v negativním slova smyslu, tak je jeho vyjádření, kdy on tvrdí a stojí si za tím, že nějaký volby do Evropského parlamentu a europoslanci, že je to úplně jedno, kdo tam bude zvolen, protože hlavní, první a poslední slovo má Evropská komise. Jako dikto je přece naprosto fádní, naprosto šílený. Bylo by to šílené, Zdenku, kdyby v Evropský parlament byl v jiném složení. Ale v současné době to tak je. Evropská komise si něco vymyslí, teď to víme oba. A ten, protože má většinu, tak ten parlament to odkejve, protože to jsou, prosím tebe, to je 720 lidí, kteří jsou tam zvolení. Ano. A většina z nich tam plní funkci panáčka na drátku. Proto jim dávají takový prachy, aby byli poslušní. Proto tam nenávidějí Ivana Davida, protože ten má, umíš si představit, co je to odvaha, když v takovým velkým plénu 700 lidí se o něčem hlasuje, a Ivan David jediný zvedne ruku proti. Každý, kdo to zažil někdy, já to zažil v menším samozřejmě, ale v tom zastupitelstvu, když jsem tam byl tak řadu let, tak jsem několikrát hlasoval sám proti všem. A když potom byla přestávka, tak jak se do mě pouštěli? Proč to dělám, abych se zviditelnil? Protože s tím nesouhlasím. Vemu telefon. Ano. Dobrý večer, slyšíme se?
Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Zdravím. Skvělé duo. Nás pořádá rádia Zdeňka, pana Kapala taky. A samozřejmě, a chtěl jsem se zeptat Zdeňka, nebo pana Kapala, jestli neví, jaké teďka informace, jak se vyjadřil, jak má postoj pan Bystroň k tomu k těm výrokům toho Kraha, jestli o to se distancoval, bo jsem to nikde nečetl, bo je teď, vlastně teďka na něho také embargo, na toho pana, ta pana Bystroně, tak ho všichni špiní a kanály ho vlačí, takže jestli na to nemáte jaké ty info a i perfektní pořád. Zase vám to dneska zase klapalo, takže všechno je nejlepší a vám se dařím, všechny posluchače zdravím a se vám všem daří. Děkujem, naschle. Tak to je na Zdenka. Zdenku, to je na tebe. Tak, já na tohle to odpovím velmi rád. Co se týče Bystroně a Kráha, tak oni mají stále v platnosti to, že se nemají veřejně prezentovat a vyjadřovat. Proto taky žádné informace nejsou. Alespoň já o žádných tedy nevím. Nicméně, co se týče Petra Bystroně, tak tam probíhá dále nějaké to vyšetřování z toho údajného napojení na Rusko a financování Bystroně, tedy ruskou stranou. Neprokázalo se zatím vůbec a absolutně nic. Veškerý majetky, který Petr Bystroň nabyl, tak podle tedy závěrů státních zástupců, kterých na něj bylo nasazeno 11, prosím pěkně, tak podle nich nabyl vše naprosto legálně a v pořádku a zdá se, že je to opět, alespoň co se týče Petra Bystroně, že je to opět další fraška, politická fraška, která měla za cíl poškodit AFD, poškodit samozřejmě tu předvolební kampaň, protože Bystroň víme, že byl na dvojce, a já předpokládám, tady se taky můžu mýlit, ale předpokládám, že tato kauza opět vyšumí a v podstatě se uzavře s tím, že nic z těch obvinění, která byla proti Bystroně vyvedena, tak se nepotvrdí. Tak a já mám ještě jednu zprávu tady soukromou. Dnes jsem se dočetl na mainstreamu, nějaký český deník, nebo kde to bylo, že se komunista Josef Skála, bývalý místopředseda KSČM, Svobodné rádio a Vladimír Kapal odvolali k ústavnímu soudu v otázce jejich odsouzení za debatu o Katyni. A znovu opakovali větu, za kterou jsem dostal 8 měsíců na 18 měsíců podmínku. Ta věta zněla: ono to vypadá, že s Katyní to bude trošičku jinak, než se nám snaží namluvit. Tak to znova opakovali a za tuhle tu větu jsem dostal ten trest. Takže já osobně, Zdenku, se nedomnívám, že bychom u toho ústavního soudu mohli uspět, protože ústavní soud v takovém, když tam byl Otakar Motej, bylo to ještě něco jiného. Ano. To byl ústavní soud ústavním soudem. Ale jakmile se tam dostal ten bolševik, Rychetský. Bolševik Rychetský, ano. Z bolševické rodiny, bolševik byl taky, popřel sám sebe, tak se stalo z ústavního soudu jenom další komora vládního parlamentu pětikolky. Ano. Takže teď je tam pan Baxa po Rycheckém a já nevidím, že by tam byl velký rozdíl. Jo. Takže já nepředpokládám, že by ústavní soud nám dal za pravdu. My jsme totiž tam uváděli, Zdenku, že nám nebyl umožněn ústavnou zaručený soud.
Protože česká ústava o tom říká, že člověk, který je před soudem, má právo a soud to musí akceptovat, aby uvedl všechny okolnosti hovořící i v jeho, jeho prospěch a soud je musí akceptovat. Ano. My jsme tam namítali a žádali několik důkazů. Pepik Skálu tam nabízel deník, doslovný deník přepisu Josefa Goebbelse, kde psal o tom, jak to tam bylo. Já jsem tam chtěl a žádal, aby mi tam dali výtisk to je toho materiálu a patologa, profesora Hájka. I to mi bylo zamítnuto. Chtěli jsme tam mít jako svědky, aby byli podrobeni výslechu křížovému eventuálně, historiky, kteří nám kteří říkali, že jsme lhali. Všechno to nám bylo zamítnuto. Ale soud vzal jako, jako materiál dopis od, nějaké, od nějakého spolku, který vznikl 3 týdny před konáním druhého soudního jednání soudu první instance. To snad není pravda. To jsem ani nevěděl. Ano, to tam citovali. To tam citovali a ještě v tom stál v tom čele toho spolku nějaký profesor, který učil na Varšavské univerzitě. Jo, takže... V tomhle totalitním zřízení, protože my žijeme v totalitě, bohužel spousta lidí si to neuvědomuje, protože si představuje totalitu jenom, že jo, podle toho, jakým je vykládána, ale ona má různý úrovně, i to, co člověk nevidí a co na něj přímo nedopadá i hned, tak v Německu AfD vlastně zažila úplně to samý, když se vlastně měli soud o tom, že je bude sledovat ten Frfa Sumčuc. Oni jim zamítli, soud jim zamítl přes 170 důkazů, který jim chtěli předložit. On jim to soud zamítl. No. Ty postupy totalitní naprosto jsou všude stejný. Úplně ano. Stejný. Jako ano. Přes kopírák. Tak. Ano. Vážení přátelé, dnešní pořad se se Zdeňkem jako obvykle utekl jako voda. Zdeňku, bylo to zase skvělý, líbilo se mi to. Máme po 9. hodině, takže se musíme rozloučit. Díky, že jsi si udělal na naše posluchače. Tak ty seš tady každý pátek, takže to je u tebe to je normální. Ale jsem rád, že jsme se zase dohodli na společném pořadu a zase to zhruba tak za měsíc zopakujeme. Jo? Vladimíre, moc rád a já děkuji tobě, že jsi udělal čas. Loučím se s tebou a loučím se i s posluchači a přeju všem krásný dobrý večer. Já taky krásný víkend a my se uslyšíme opět v neděli, kdy bude další pokračování čtení knihy Rudolfa Luskače Revír bez hranic. Já mám rád přírodu, mám rád rybaření, takže mám rád i tuhle knížku a potom bude další díl mého cyklu Slovani. Takže já se s vámi taky loučím, přeji dobrou noc a krásný víkend.